Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, jsme rádi, že jste si nás naladili, ať se jedná o váš mobilní chytrý telefon anebo počítač, laptop. Na jakémkoliv zařízení vás vítáme a přejeme hezký večer. Turecká policie obvinila dva Čechy, Markétu Všelichovou a Miroslava Farkase, které zadržela v polovině listopadu 2016 na svém území s příslušností k teroristické organizaci IPG. Pokusili se překročit hranici z Turecka do Iráku a při hraniční kontrole se u nich našly materiály, které zmiňují teroristickou organizaci v Turecku. Bývalý generální konzul v Turecku František Štěpánek, který působil i jako šéf vojenské rozvědky, dříve prohlásil, že museli počítat s odsouzením k několikaletým trestům a že se z Turecka jen tak nevrátí. Jeho proroctví se vyplnilo pouze částečně. Je rok 2020 a Markéta Všelichová je zpátky u nás doma v České republice po čtyřletém věznění v Turecku. Jaké to na ní zanechalo následky? Smírnily několikaleté útrapy její odhodlání pomoci Kurdům v jejich dalším boji? A jaké jsou poměry v turecké věznici? O zážitcích, zkušenostech a příbězích, stejně jako o předchozí pomoci Kurdům, si budu s Markétou Všelichovou povídat dnes u nás na Svobodném vysílači. Marky, hezký večer. Dobrý den, hezký večer. Děkuji za pozvání. Markéta vypadá jako křehká slečna, která má ale pro strach uděláno. Ty jsi neměla strach se vydat nejenom na sever, ale dokonce i na mnohem nebezpečnější jih Sýrie, kam hned tak nikdo nezamíří, aby si vybudoval jakousi mediální publicitu, ale pověz mi na začátku, jaká byla tvoje motivace, že jsi se rozhodla riskovat a hrát tak vysokou hru návštěvou podobných oblastí, což ti paradoxně nezlomilo vás, vlastně zlomilo celkem bezpečné Turecko, to je takový paradox. Ale co byla ta tvoje největší motivace? No, chtěla jsem, aby se o té problematice v Evropě vědělo, protože já jsem vždycky zastávala názor, že mlčet o těchto věcech je zločin. Pokud my vlastně jako Evropani budeme přihlížet tomu, co se v těchto oblastech děje a budeme nečinně přihlížet, tak svým způsobem se v podstatě na těch událostech podílíme. Podle mě nejde jenom o to morální hledisko, že vlastně tím mlčením podporujeme utrpení obyvatelstva v Sýrii, tím, že se tomu nepostavíme, ale vlastně já si myslím, že všechno tohle, ta nečinnost se nám může jednoho dne vrátit. Pokud vlastně ta Evropa nebo vlastně ten civilizovaný svět se tomu neštěstí nějak aktivně nepostaví a nebude problém nějak aktivně řešit, tak ten problém se jednoho dne může přesunout i na naše území a už to nebude jenom v Sýrii, může se to vlastně přesunout k nám. Protože jsem chtěla nějak o té situaci získat objektivní informace, protože to je taky důležitý vlastně o celé Sýrii, o tom konfliktu je tedy v Evropě hodně dezinformací, hodně propagandy, hodně manipulací. Já jsem chtěla jsem se tam dostat a vlastně zjistit objektivní informace, udělat si objektivní obrázek o tom, jaká tam teda ta situace je a udělat si nějaký objektivní názor na ty strany a udělat si nějaký názor na to, jak by se v té situaci dalo pomoct. K tomu, jak to tam vypadá, se dostaneme konkrétně, protože to je také velmi zajímavé. Mnozí z nás si jistě přehodnotí naše pohledy a optikou, kterou pohlížíme na tyto oblasti. Ty máš, Marky, ke Kurdům nějakou osobní vazbu, odhlédneme-li od Rožavy, nebo ti tehdy stačila jenom skutečnost, že bojovali proti radikálnímu islámu, nebo možná tu otázku lehce rozšířím nebo přeformuluju. Ano. Kurdové bojovali za svou nezávislost i mnoho desítek let předtím. Ano. Kdyby tehdy neexistoval islámský stát, směřovali by i tak tvé kroky do této oblasti na pomoc Kurdům? Ano, dost možná ano, protože já vlastně, proč jsem se do té oblasti vypravila, to byly jednak boj s islámským státem a jednak situace v Evropě, jednak uprchlická krize a jednak vlastně i tady v Evropě teda bylo evidentní, že problém s islamisty a s islámským státem se začíná pomalu přesouvat i k nám, byly nějaké
útoky ve Francii a jinde po Evropě. Vlastně viděla jsem, že ta situace ani v Evropě teda nevyvíjí úplně dobře a chtěla jsem se tedy dostat do míst, odkud tyhle problémy vychází, a tam jsem chtěla tu situaci tedy vlastně poznat a pochopit přímo na místě, protože ta situace vlastně ovlivňovala dění v Evropě. Ty útoky, ta uprchlická krize. Proto jsem se vypravila nejdříve teda do Iráku, do iráckého Kurdistánu a později do Rožavy, což je ta kurdská oblast na severu Sýrie, kde vlastně původně jsem tam jela jenom proto, abych tu situaci nějak pochopila a poznala vlastně, o co tam jde, a porozhodila se po možnostech, jak já jako jeden člověk můžu tam nějak pomoci. Ty jsi vlastně byla stělesněním toho, že ty jsi neměla žádné redakční zázemí, finance, kterými ti někdo dotoval, nějakým způsobem si neměla vzdu za ano. To, aby se šla do toho regionu podívat. Dotovalo mě několik nadšenců. Přesně tak. Když jsi podnikala tyto nebezpečné cesty předtím do Turecka, do Sýrie, do Iráku, kolika lidem, myslím, u nás, jsi se svěřila s tím, že nejenom, že odjíždíš do této oblasti, ale co tam zamýšlíš podnikat? Tak ono, obvykle moc lidí to nevědělo, jenom nejbližších pár přátel, kteří se také teda zajímají aktivně o pomoc Kurdům. Nebyl důvod moc příliš lidem se s tím svěřovat. Asi by se mi to hodně lidí snažilo rozmluvit. Jenom jestli můžu, já bych se docela vyjádřila k tomu nebezpečí. Uh-huh. Jasně, on člověk, samozřejmě komukoliv, když řeknete v Česku, že jste byli v Iráku nebo v Sýrii, nebo že se chystáte do Iráku nebo do Sýrie, tak každý si řekne, že je to strašně moc nebezpečný, že je tam přece válka, každý viděl v televizi Islámský stát a válku a rozbombardovaná města. Jenomže ono to není zase tak černobílé. Já třeba poprvé jsem přijela do iráckého Kurdistánu a iráský Kurdistán, to je bohatá moderní země. Opravdu na první pohled já jsem měla pocit, že to je bohatší země, než jsou vlastně státy v Evropě. Tam přijedete a po válce nejsou ani stopy. Všichni tam jezdí v bílých Toyotách luxusních, venku jsou plné ulice lidí, plná obchodní centra, tam města jsou moderní, opravdu možná modernější a na první pohled tedy modernější než evropská města. Ono tam poté... V podstatě je standardní SUVčka, že 500 ano. metrů je pro mnohé dost daleko, jak si... Ano, no ale vlastně o to, když tam takhle přijedete, tak máte, vy si myslíte pořád, že vlastně jedete teda někam do války s tím, když jsem jela poprvé do toho Iráku, ale pak vlastně jste překvapení, že tam po té válce nejsou ani stopy, a to i v místech, která jsou vlastně relativně blízko od fronty, třeba 50 km od fronty, tak v těch městech vlastně pokračuje úplně normální život. Ty lidé se s tou situací prostě naučili nějak žít, tam vlastně o válce a o nebezpečí nikdo nepřemýšlí. Tam ve městě, které se nachází 50 km od fronty s Islámským státem, tak lidi normálně chodí do práce, do školy, večer tam sedí v parku, pijí čaj, chodí nakupovat na bazar. Vlastně vůbec žádná atmosféra strachu v těch městech není. A tím vlastně, když se do té oblasti dostanete, tak vy postupně ten svůj původní strach nebo ty obavy ztratíte, protože vlastně ta atmosféra tam je takováhle. A jak tam respektují třeba odlišné zvyky ostatních? Myslím, ty, které nikoho jiného neohrožují nebo ho neomezují, mohla si tam nosit, co si chtěla, jako Evropanka, žádný problém? Ano, vůbec žádný problém, tam dokonce ono to není vůbec tak černobílé, jako lidé mají velmi zkreslené představy od muslimských zemích. Já jsem si vyslechla, než jsem tam jela, tak protože já jsem taky nevěděla, jak to tam vypadá, měla jsem prostě takovou tu obecnou představu, že když jedete do muslimské země, tak jako holka by si tam měl být asi v tričku s dlouhým rukávem a v šátku, že jo, pak jsem přijela do Iráku, vystoupili jsme na nějaké benzínce, šli jsme si nakoupit a první, co jsem viděla, tam byla prostě blondětá nějaká kurtka v kilku a v legínech, tak jsem si řekla, aha, tak to se asi, ono to taky nebude teda nutný s kým, co jsem měla na sobě. A ono se to asi liší v těch částech, že když je třeba kurdská část, tak tam je to benevolentnější, tolerantnější, než právě v těch třeba tvrdě ortodoxně islamských. Ale ani ne, co, já jsem pak vlastně zjistila, ono je to opravdu on si tam každý, to záleží spíš podle, jak to mají ty lidi zařízené v rodině,
Není tam nějaké striktní pravidlo, že žena musí chodit zahalená. Potkáte na ulici, jedna žena je nezahalená, jedna je zahalená, je to opravdu na rozhodnutí těch žen. Oni většinou ty ženy, co chodí zahalené, tak tam to ani není o tom, že by oni byli nuceni svou rodinou. Často je to naopak, že třeba manžel ženy, která chodí zahalená, by si i přál, aby ona se trochu odvázala a zmodernizovala, ale ona sama, ta žena, prostě říká ne, že chce chodit takhle, protože to tak cítí, co by teda věřící muslimka. Ale rozhodně nikdy, ještě si můžu říct, nikdy jsem se tam nesetkala s žádným problémem, s žádnou negativní reakcí kvůli tomu vlastně, že jsem odlišná kultura, odlišné náboženství. Vůbec. Takže ráno běhat, že? Ano. Ve standardním dresu a to bylo problém. Tak úplně ve standardním, nechodila jsem úplně v takových těch běžeckých plavečkách, nebo jasně. Chodila jsem v legínech a v tričku. A to jsem měla pocit, že nějak nevyčnívám. Byli tam v Iráku, na severu Iráku jsem potkala holčiny, které chodily běhat v úplně stejném úboru. Co třeba děti? Z našeho pohledu se může zdát, že jsou příliš rozjívené, lítají jak splašené, všechno dítí všechno rozbijou. Je tam ta výchova tak rozvolněná, nebo dětem vštěpují ano, přece jenom nějaké zásady? Oni mají trošku jiný přístup, to jsem tam také poznala, jiný přístup k výchově dětí možná než v Evropě. Oni jim zásady také vštěpují, ale oni jsou možná později. Oni do nějakých 3-4 let to dítě nechají v podstatě být, ať si všechno vyzkouší, ať si dělá, co chce, ať třeba občas spadne na zem, ať třeba občas něco rozbije. Samozřejmě, pokud by to dítě dělalo něco životu nebezpečného, tak ho zabrzdí, ale není to tak, že by 24 hodin vlastně běhali za tím dítětem, aby ono někde neupadlo, aby někdy něco nerozbilo. Ne, když upadne, nebo když něco dělá, co nemá, tak si aspoň namele, pokud to právě, oni, je nebezpečné. Oni na to dívají takhle, že vlastně takový ten přírodní edukace. Takhle přirozeně to dítě se vzdělává a vlastně zásady, oni ho nechají takzvaně vyblbnout a potom ho postupně na jeho tedy učí odpovědnosti a učí ho, postupně ho vlastně vychovávají. A jinak, jestli můžu říct, právě děti, jakékoliv děti, tam byly k nám sobě cizincům vždycky strašně přátelské. Tam, kam jsem přišla, vždycky se kolem mě nahrnul hlouček dětí, od úplně nejmenších po děti starší, a všichni z toho byli úplně nadšení. Je, tady přijel Evropan a nejsi ty z Německa a pojď spát k nám. A ne, ta půjde spát k nám. Začali se tam dohadovat o to, ke komu budu spát. Vždycky neskutečně, to jsem si pak říkala, že určitě není možné, že by tam od dětství vštěpovali dětem nějakou nenávist k nemuslimům, protože ty děti opravdu reagují na cizince, prostě na Evropanku nezahalenou strašně pozitivně. Ještě předtím, než se vypravíme na počátek tvé osudové cesty v říjnu, respektive listopadu 2016, kam si všude zavítala ještě předtím, protože ty si navštívila uprchlický tábor v Mabruce, projeli jste zcela zničené město Suluk, v Rožavě, v Akre, v iráckém Kurdistánu. Jaké tam byly podmínky, teď myslím v té Mabruce, byly tam stany, pitná voda, jak to tam vypadalo? No, v Mabruce, ta se nachází na severu Sýrie, tam příliš dobré podmínky nebyly, protože ta Rožava není politicky jakoby nějak oficiální oblast, to kurdské území na severu Sýrie, tak oni velké organizace se tam tehdy tam příliš nepomáhaly, protože tím, že ta oblast není stabilní, tak vlastně nikdo jim tam nemůže 100% zajistit bezpečí. Proto vlastně tam ta situace nebyla dobrá, tam ty lidi žili, teda to byli uprchlíci z Raky, uprchlíci před Islámským státem, žili v té Mabruce a tam ta situace teda vůbec nebyla dobrá, tam bylo několik budov, nevím, co to bylo, možná nějaký bývalý statek, tam žilo tam opravdu ty lidi, hodně lidí na malém prostoru namačkány, byly tam velmi špatné hygienické podmínky, nikdo tam neměl čisté oblečení, nebyla tam, co si pamatuju, tak tam byly asi 4 špinavé záchody na celý ten tábor, kde mohlo být třeba 5000 lidí. Nebyly tam hygienické podmínky, ty lidi vlastně tedy neměli skoro nic. Oni říkali, že jim nepomáhá žádná velká mezinárodní organizace, že jim pomáhají v podstatě jenom místní lidé. Místní lidé, kteří se tam jsou sami chudí, tam nikdo není nějak zvlášť bohatý v Rožavě, tak ještě pomáhají a starají se o uprchlíky, většinou arabské uprchlíky před Islámským státem.
Jak se k vám místní chovali? Protože člověk by si tak nějak myslel, že načumili ze záperu s foťákem, asi moc zvědaví nebudou. Ale víte co, já jsem tam nikdy nenaběhla přímo jako čumil s foťákem. Já jsem se vždycky snažila nějak splynout s tím prostředím. Oni taky vidí, jak citlivě přistupuješ k ním, že? Nevím, rozhodně ke mně se teda vždycky všichni chovali hodně, hodně přátelsky. To mě to občas dojelo, ale já jsem tam vlastně šla s tím, že já bych chtěla nějak pomoct jim. Později jsem se do té Mabruky vrátila a dovezla jsem tam nějaké oblečení, co jsem pokoupila po Rožavě vlastně v dalších městech. Ale tam jde o to, vy tam jdete s tím, že vy, co by Evropan, co má nějaké finanční prostředky nebo materiální, jim chcete pomoct, ale přijdete tam a teď oni vás začnou zvát na čaj, oni mají pocit, že oni by měli nějak pohostit vás, takže oni třeba dostali, tam měli od UNICEFu, se tam k ním dostal přes Asada nějaké balíky od UNICEFu měli, v tom měli nějaké sušenky, málo samozřejmě, nebyl toho dostatek, ale oni to začali nabízet mě, otevřeli ty balíky od UNICEFu a mě chtěli pohostit tím vlastně jediným, co tam měli a jakoho. Trochu lepší to bylo v iráckém táboře v okolí Akre, vesnice Barzan, tam uprchlíci byli umístěni do bývalých vojenských budov, měli tam něco jako svoje byty, hodně z těch uprchlíků provozovalo svoje provizorní obchůdky, krámky. Mm-hmm. Tam ta situace nebyla tak neutěšená jako třeba v té Mabruce, i když ten uprchlický tábor už to samotné místo příliš povzbuzení nenabízí v podstatě, ale tam to bylo lepší, o co si. No víte, já bych tomu řekla tohle, ono ty tábory v iráckém Kurdistánu, oni neže vypadají lépe než tábory v Rožavě, oni je vypadají mnohem lépe než tábory v Evropě. Opravdu jo, já to můžu porovnat a v tom iráckém Kurdistánu, tam opravdu to jsou prostě obrovská stanová městečka, nebo případně jsou lidi ubytovávány v těch vojenských budovách a tam opravdu je tam zachována taková lidská důstojnost pro ně. Tam naopak na rozdíl od té Sýrie a i na rozdíl od Evropy, tak jsou ty tábory čisté, upravené, mají tam možnost vzdělání pro děti, mají možnost si tam, je tam pro ně zajištěno oblečení, různé hygienické potřeby. Vlastně ta životní úroveň tam byla na to, že je to uprchlický tábor, tak opravdu velmi dobrá a i mnohem teda lepší než tábory po Evropě, což jsem, já jsem pak měla možnost to porovnat s tábory, co byly v Srbsku nebo v Idomenii, kde ty lidi žili v normálních stanech na kempování. Ta pomoc vlastně tam pro ně nebyla většinou nijak organizovaná, byly tam prostě různé organizace a různí dobrovolníci tam sami za sebe pro tyhle lidi vozí oblečení, vozí jídlo, je to takové zmatečné a v tom Iráku je opravdu situace lepší. Tam všichni sní o tom, že se dostanou někam do Evropy a tam si myslí, že si budou žít jako v ráji, ale vlastně můžou pak ty lidi být dost zklamaní. No, já jsem se vždycky snažila tímhle lidem, kteří mi v Iráku říkali, jak moc si přejí dostat se do Evropy, kde tedy věří, že budou žít v pohodlí a všechno bude dobré a mnohem lepší, tak jsem jim ukazovala fotky z táboru z Řecka, ukazovala jsem jim fotky z Idomeny, kde vlastně ty lidi tam žili prostě ve stanech na kempování, někteří žili i bez těch stanů. Ale on tam nejde ani o ten uprchlický tábor v Evropě, jako spíš o ten každodenní život, když člověk v podstatě musí stejně pracovat a začlenit se a dokázat si vydobít nějaké to místo svoje na slunci. To znamená, že ty podmínky tady pro Evropany, aby se nějakým způsobem udrželi, měli základní bydlení, já nevím, stravu, aby mohli platit nájmy, energie a tak dále, tak stejně to člověk musí dělat jako všude jinde, takže tady není žádný ráj. Ano. V podstatě nejde jenom o ty uprchlické tábory v Evropě, ale jako ten život jako takový asi, že? Ano, no, navíc vlastně tím, ono na začátku, když začala syrská válka, tak mnoho teda lidí se dostalo do Evropy a v Evropě si našli práci, našli si bydlení a opravdu se tady teda v Evropě zabydleli a nyní se určitě jim žije dobře, ale to byla ta první várka uprchlíků před 8 lety. Takže nyní je problém ten, že těch uprchlíků už je tady prostě moc. Oni pořád všichni, protože na začátku konfliktu ze Sýrie se teda někteří Syřané do té Evropy dostali a začali tady žít ten jakoby spokojený život, takový, jaký by si tam všichni přáli, tak vlastně mají všichni i dodnes, tam lidé mají představu, že když oni se dneska dostanou do Evropy, že vlastně to bude stejné, že budou žít stejně jako ti jejich příbuzní, co se tam dostali na začátku války, ale nebudou, protože dneska už je ta situace jiná, jednak už ani nové uprchlíky nikdo nepřijímá, nechce přijímat. Dneska je tady těch uprchlíků tolik, že pro ty nové už vlastně v podstatě není šance tady normální život začít. Na začátku toho syrského konfliktu ta šance byla a proto ty lidi se sem pořád hrnou, protože vidí ten příklad ze začátku konfliktu, jenomže dnes už prostě ta situace je jiná, začít tady nový život v podstatě není možné, ale o tom, to jim těžko vysvětlíte, těžko je o tom přesvědčíte.
Rozumím. Jací uprchlíci tam většinou byli, myslím, v té Akře. Arabové, kteří utekli z oblastí ovládaných Islámským státem, asi hodně Kurdů, že jezídové ze Šingalu, tam bylo asi další. Jsou to všechno vždycky uprchlíci před Islámským státem. Tam to je jedno, jestli jsou to Kurdové, Arabové, jezídi. Tam byli vlastně všichni pohromadě a všechny spojovalo to, že všichni utekli před Islámským státem. Jak jste se přesouvali z jednoho místa do druhého? Jezdí tam nákladní auta z checkpointu třeba? Svezli vás třeba občas bojovníci z IPG? Helejte, tam to bylo vždycky různé. Tam na ten pohyb po těchto oblastech je dobré, že opravdu ty lidi jsou velmi vstřícní, velmi přátelský. Tam vždycky jsem se vlastně velmi rychle zpřátelila s někým, kdo byl ochoten pomoci, u koho jsem mohla přespat a kdo mě třeba dovezl na místo, kam jsem potřebovala. Když jsem někoho takového neměla, tak tam se můžete pohybovat normálně veřejnou dopravou, jsou tam taxíky, není to nic zase tak složitého. Ale základ je ten, že vlastně tam jsou prostě ty místní lidi vám vždycky pomůžou velmi, velmi ochotně. A takhle jsem se vždycky vlastně díky místním jsem se vždycky dostala, kam jsem potřebovala. Tak, Markéta Všelichová je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Po písničce budeme pokračovat dál v našem povídání a už se přesuneme přímo k té osudové cestě, kde byly zatčení s Miroslavem Farkasem, to znamená v říjnu, v listopadu 2016. Vítek vás zdraví od mikrofonu, přeju hezký večer. Markéta Všelichová je stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Tolik k tvým předchozím cestám do Rožavy v Sýrii, ale i do iráckého Kurdistánu a dalších oblastí, abychom posluchače seznámili s tvými předchozími aktivitami. Nicméně, pojďme se vypravit už na začátek vaší samotné osudové cesty. Jak bylo vůbec obtížné se do iráckého Kurdistánu dostat? Protože a to bych právě na tomto místě považoval za velmi nutné. Abych řekla, proč jste si vybrali cestu do Iráku zrovna přes Turecko, protože ono se dá letět přímo do iráckého Erbílu, ale je to mnohem dražší cesta, ano, než právě ta cesta přes Turecko. Je to tak? Ano. Tak já bych možná začala tím, že my jsme tehdy s kolegou mým, který byl také se mnou zatčený, pracovali na projektu mobilní nemocnice, kterou jsme chtěli dovést na ten kurdský sever Sýrie do té Rožavy, protože jsme vlastně viděli, že při boji tam spousta lidí umírá naprosto zbytečně na naprosto banální zranění, jenom protože tam není žádná základní lékařská péče, protože jsme tam vlastně teda chtěli dovést mobilní nemocnici a pracovali jsme na tomhle projektu, scháněli jsme finanční a materiální prostředky vlastně nejen v Česku, ale právě i v tom iránském Kurdistánu, kde jsme spolupracovali s jednou slovenskou organizací, která nám také měla zajistit nějaký materiál pro tu naši nemocnici. A my vlastně jsme tehdy se vypravili do Erbilu kvůli práci na tomto projektu mobilní nemocnice. A teď té obvyklé otázce, proč my jsme jeli přes to Turecko. No bylo to vlastně, jak říkáte, kvůli těm penězům, protože ano, vy můžete doletět tedy přímo do Erbilu i bez mezipřistání v Turecku, ale ta letenka stojí třeba 25-30 tisíc. A mě tehdy, z mého tehdejšího pohledu, vlastně v kontextu toho, že já jsem tu Sýrii několikrát navštívila a viděla jsem, že za 30 tisíc tam vyžije třeba 5 kurdských rodin po dobu jednoho roku. Tak mě tehdy přišlo až zvrácené dávat tolik peněz za letenku. Říkala jsem si, že tam bych tím uživila, v Rožavě tím uživím jednu vesnici. Prostě nebudu kvůli svému pohodlí já dávat 30 tisíc, nebo vybírat od lidí 30 tisíc, když raději to dám těm lidem, pro které takové peníze by znamenaly vlastně hrozně moc v té Rožavě. Proto jsme se vypravili přes Turecko. Já vlastně, ono samozřejmě podle některých lidí to bylo nezodpovědné, toto rozhodnutí. Já bych tomu řekla... Oni jsou všechno chytráci po bitvě, že tě přerušuju, protože nikdo nemohl tušit, že právě v tom relativně bezpečném Turecku bude provedeno vaše zatčení. To znamená, nikdo to nemohl tušit. Takový ti lidé, kteří vám to vyčítají, to jsou takový chytráci po bitvě. Ano, no, on vždycky, každý řekne, že to vždycky říkal. Já si na nikoho teda, kdo to vždycky říkal, nevzpomínám. Dosla bych ráda věděla, kde ty lidi byli a proč mě nevarovali předtím, ale to nevadí, to je takhle vždycky. Nicméně já bych chtěla říct, že já jsem Tureckem několikrát projela a to i v době, kdy jsem úplně stejné fotky měla na Facebooku, úplně vlastně jsem
se projevovala, věnovala jsem se stejným aktivitám, jako těm, za který jsem byla odsouzená. A vlastně jsem v tom Turecku problém neměla. Několikrát vás tam zastaví a zkontroluje policie teda v oblastech na jihu Turecka, což je normální, teda standardní postup. Tam je hodně checkpointů, hodně kontrol. A pokaždé ta policie vlastně viděla všechny moje fotky, co mám v telefonu, věděla, čím já se zabývám, a nikdy tam nebyl žádný problém. Vždycky mě nechali vlastně jít. Nikdy jsem teda neměla vůbec toho pocit, že já bych měla v Turecku nějaký problém. Kdyby ho tedy měla, tak už mě tehdy zatknou. Přesně tak. No, to už byl takový styčený ukazovák a varování, že přes to Turecko člověk nemá jezdit, má se mu vyhnout. To znamená, že tam nebyl ani důvod zvolit nějakou dražší cestu. Já hlavně jsem byla samozřejmě naivní v tom, že já jsem nevěděla, jak až tvrdá totalita a jaká že vlastně velké bezpráví v tom Turecku je. Já jsem si opravdu naivně myslela, když pro mě vlastně, pokud jde o příslušnost k IPG, proto neexistuje žádný reálný důkaz. To je nesmysl. Já jsem měla prostě na Facebooku fotku v uniformě a s vlajkou IPG, ale polovina těch fotek je u mě ze zahrady z písku, když jsme prostě si tam smažili maso na grilu. Opravdu jo, a tyhle fotky byly použité při tom vyšetřování a já jsem vlastně neměla ani důvod, jednak jsem tím Tureckem tedy předtím několikrát projela bez problému a jednak jsem neměla ani důvod se obávat, protože jsem byla přesvědčená, že jako by proti mě žádný důkazní materiál není. Já jsem měla na Facebooku několik nic neříkajících fotek a bohužel jsem nevěděla, že tam v tom Turecku to naprosto stačí. Ano, k tomu se dostaneme právě, to všechno má svoje místo v našem rozhovoru. Ano. Navíc ještě bychom měli zmínit, že ty si nepobírala mzdu, ani ti nikdo neplatil cestovní náklady, jako někteří novináři, kteří mají zázemí, kontakty a peníze. To si spousta lidí právě neuvědomuje, že cestou přes Turecko jste ušetřili. My jsme všechny ty peníze vlastně chtěli dát těm lidem v té Rožavě. Bylo ty peníze použít na naší cestu nebo na naše pohodlí, když vlastně chtěli jsme to všechno dát těm lidem v té Rožavě. No, to byl důvod. To znamená, že tohle byl ten hlavní důvod, proč jste si vybrali cestu přes Turecko, ekonomické důvody. To vaše zatčení bylo fakt osudové, protože, a to je velmi důležité zmínit, systém kontrol na turecko-irácké hranici, který zahrnuje celkem 5 stanovišť. Jaká stanoviště to jsou? Zkus nám to popsat, jak jdou za sebou. No ano, jestli si to pamatuju, já ještě úplně přesně. On ten systém na té hranici, a to je na tom blízkém východě všude. Tam je to všechno vždycky takové nadlouho. Vy přijdete na první checkpoint a vám jenom dají nějaký papírek o tom, že jste přišli. S tím papírkem jdete na další checkpoint, máte ten papírek z toho předchozího, tam se vám podívají do pasu, tam se do toho pasu jenom podívají, pošlou vás na další, kde vám do toho pasu dají razítko. Prostě vlastně to, co se, já bych to chtěla úplně popisat detailně, abych neřekla třeba nějakou nepřesnost, to taky 4 roky, ale nicméně obecně bych to řekla takto, že to, co se prostě udělá v evropské zemi v jednom okýnku, na to je tam okýnek 6. A u toho posledního tady skončíte s tím, že vám dají do pasu výstupní razítko, otevřou závoru a nechají vás projít. A my jsme se dostali tedy až na ten úplně výstupní checkpoint. Těsně před ten pátý v podstatě. Ano, no my jsme se dostali za ní. Ona důležitá informace, která možná vůbec nikde neproběhla. My jsme měli oficiální výstupní razítko z Turecka a my jsme Turecko opustili. Oni na to, že by nás měli zatknout, si vzpomněli až úplně v poslední chvíli, kdy my jsme vlastně oficiálně byli z Turecka venku. My už jsme vlastně měli výstupní razítko, Turecko jsme jakoby opustili, možná o půl metru jsme byli z Turecka venku. Když tam se tedy přihnali policisté a začali křičet, počkejte, zastavte, je tady nějaký problém. Chtěli si vzít k sobě naše pasy, hodně dlouho se do nich dívali, něco tam studovali, pak nám řekli, že máme jít s nimi, ale pořád se vlastně, oni na tom Blízkém východě se vás, tam i kdyby vás vedli na popravu, tak vás vždycky budou utěšovat, že vlastně se nic neděje a všechno je v pořádku. Jasně. Takže vlastně oni, ta policie mi tehdy povídá, ale toto neboj, to není žádný problém, my si tady jenom potřebujeme něco zkontrolovat, teď půjdete s námi, my si tady něco zkontrolujeme. Vlastně ani jsem tehdy neměla strach, protože to nepůsobilo to zase tak dramaticky, ale nakonec jsme tam zůstali 6 let. Několikrát, ani ze zkušeností třeba i jiných lidí tak neví v podstatě, co ho může čekat i v rámci nebo z pozice toho chování policistů. Ale tady je právě důležité, vás zadrželi po tom posledním pátém bodu checkpointu. Už jste byli v podstatě v Iráku. Byli jsme venku z Turecka. Máme výstupní razítko z Turecka. No, takže v podstatě z pohledu mezinárodního práva by se dalo mluvit o zavlečení do Turecka. Ano, ano, ano.
Ale já se na tom... Přesně po tom pátém stanovišti vás zatkli. Nebýt toho zaseknutého kamionu, protože tam vlastně rolují ten zaseknutý kamion ještě. Pamatujete si to dobře. Věc. 4 hodiny jste tam vlastně museli čekat, protože tam byl nějaký zaseknutý kamion. Ano, přesně tak. To si pamatuješ správně. No. My jsme na tom posledním výstupním stanovišti. Čekal tam teda nějaký kamion, nevím, co tam bylo za problém, jestli tam zasekla závora, nebo nevím, prostě byli jsme tam, seděli jsme tam na obrubníku a měli už vlastně všechny ty papíry vyřízené, čekali jsme jenom na, prostě až nám otevřou závoru a dají takovou propustku z Turecka. Takže kdyby tam ten kamion nebyl, tak byste projeli, oni to by jsme projeli, no. To, bohužel tady tím získali oni čas na to si vlastně uvědomit, kdo jim přišel na hranici a bohužel nás teda stihli zatknout úplně v poslední chvíli. Jak jsem zmínil, v úvodu vás zatkli právě na turecko-irácké hranici a to je také velmi důležité zmínit pro všechny ty rýpaly. Vy jste se předtím nesnažili hledat nějakou okliku, kudy byste se do Iráku dostali, abyste se kontrole vyhli. Vy jste zvolili legální trasu přímo přes hraniční přechod. To je velmi důležité také říci. A na čem se to celé tady zaseklo těsně po tom pátým stanovištěm? Co se jim najednou nezdálo? Co vám sdělili, když vám najednou nepovolili pokračovat po tom pátém posledním stanovišti? Protože tam šlo i o tu fotku, kterou našli potom u tebe na facebookovém kanále nebo na sociální síti. Oni ti prolustrovali přímo na místě Facebook. Ano, přesně tak. No, ono vlastně, jak jsem se dozvěděla později, ono na nás pravděpodobně bylo nějaké udání. To udání nevím, kdy přišlo, ale oni vlastně zareagovali na to udání až úplně na poslední chvíli. Na poslední chvíli si uvědomili, že jsme to asi my, co tam zrovna přišli na tu hranici. No, proto tedy, jak jsem říkala, my už jsme byli u toho posledního stanoviště, když v tom se tam objevila policie a řekla, že nás nemůže pustit, že oni to nazvali nějaký problém. Oni řekli, že mají nějaký problém a potřebují si něco ověřit, proto teď půjdeme s nimi. Jak jsem to tehdy pochopila, tak ono to udání a vlastně nebo jakoby nějaká informace, co oni měli, to původně nebylo o mně, to se týkalo mého teda kolegy, který byl tehdy se mnou, takže původně vlastně to zatčení bylo myšleno proti němu, nicméně, když už já jsem tam byla také, tak oni se podívali i do mého telefonu samozřejmě a tam viděli, že já mám také na Facebooku příspěvky o IPG, takže nás zatknuli oba. Ty jsi na sociálních sítích široce vaše cesty a pomoc Kurdům prezentovala. Ano. Myslíš, že právě turecká zahraniční zpravodajská služba MIT měla právě na vás tip, že vás turečtí zpravodajci sledovali už třeba z Ankary, takže už pohraniční stráž šla po vás najisto? Je to docela dobře možné, ale ono tam je opravdu, mě by samotnou samozřejmě zajímalo, kdo tedy na nás tu udání tam vyslal těch možností, ale víc, ona to nemusí, může to být ta turecká tajná služba, protože naše aktivity sledovala předtím v České republice i turecká ambasáda, my jsme často pořádali, nebo já jsem pořádala protesty proti vlastně bombardování kurdských území, proti vlastně věznění politických vězňů v Turecku a tak dále. Ta turecká ambasáda všechno tohle velmi pečlivě monitorovala a měla mě vlastně hledáčku už tedy dlouhou dobu. Mohli to být lidé z té ambasády, ale je tam i více dalších možností, některé, mohl to být někdo z našich známých, mohly tam být i osobní důvody. Jasně. Opravdu ne, mě to samotnou zajímalo, protože těch podezřelých mám víc a docela ráda bych se to někdy dozvěděla. Protože vy jste neměli žádné vlajky, žádné zbraně, žádné uniformy. Ne, tam při té sestě jsme neměli nic. Pokud byste jeli třeba autobusem nebo taxi, tak by vás monitorovali jednoduše, ale protože jste vy v podstatě jeli autostopem, tak jste se jim ztratili z dohledu. Ano. A když jste jeli přes, já nevím, Cizre, Usajbin, Sinope, tím kamionem a tak dále. Ano, my jsme takhle zmátli právě, proto si nás všimla až na poslední chvíli, že jsme to vlastně právě. My tam na té hranici. Takže vás nemohli sledovat a dostihli vás právě až na poslední chvíli, posledním pátém checkpointu na té hranici. Ano. Bylo to vaše zatčení dramatické, takže si začala pochybovat, že jde o omyl a že by vás třeba mohli po pár dnech propustit, že si to vysvětlí nějak? Ne, vlastně pro mě v těch prvních dnech já jsem vůbec strach neměla. V těch prvních dnech jsem opravdu doufala a věřila tomu, že tohle se musí vysvětlit, že my jsme přece, že jednak jsme Evropané, že Evropané, co vlastně nic neprovedli nejen z evropského pohledu, ale podle mě ani z tureckého úhlu pohledu. Opravdu jsem věřila tomu, že ta situace se musí během pár dnů vysvětlit. Pochybovat jsem vlastně začala až poté, co jsme byli vzati do vazby a převezeni do vězení v Širnaku. Tam mě poprvé napadlo, že to třeba může být na několik let třeba. Na začátku mě něco takového nenapadlo vůbec.
tomu Šernaku se vypravíme za chvilku a potom Kumanu a Vizmiru a tak dále. Ale když se ta skutečnost vašeho zatčení objevila v českých médiích, tak se vynořila skupina lidí, která tvrdila, že jste neměli platný pas anebo vstupní vízum, že jste hazardovali, riskovali, že jste si o to zadržení v podstatě koledovali. Takže pro všechny ty profesionály v uvozovkách, co cucají z prstu podobné nesmysly, vy jste šli legálně přes hraniční přechod a všechny vstupní dokumenty, platné pasy jste měli všechno. Ano, my jsme šli přes legální hraniční přechod s platným pasem. Samozřejmě ano, potom zatčení se teda vynořila spousta, vůbec nechápu, jak na takové věci novináři teda přišli, tam oni psali, že jsme šli ilegálně do Sýrie. My dnes, že jsme nešli do Sýrie, my jsme šli do Iráku a přes legální hraniční přechod bylo spousta článků o tom, že my jsme sebou měli nějaké zbraně. Víte, jak ono to vzniklo? Všechno to s tou, že pašujeme zbraně. No. On, můj kolega, měl tehdy v notýsku napsanou poznámku, název jedné baterky do odstřelovací pušky, co prostě si zapsal, protože ze zajímavosti, co si napsal do notýsku, měl do notýsku tuhle poznámku a z toho vlastně tak se zmínka o zbraní dostala na veřejnost, všechno se to překroutilo a vlastně české noviny to na začátku udělali, že my jsme tam nelegálně pašovali zbraně. Z jedné poznámky v notýsku, která se týkala názvu baterky do odstřelovací pušky. Tak to média fungují. Ale bohužel nám tehdy tohle uškodilo, protože dost možná, jak jsem se tak dozvěděla, on tomu věřil i náš stát, který neměl o celé věci dostatek informací. Vlastně i náš stát a naši politici si asi na začátku mysleli, že my jsme opravdu nějaký blázni, což nelegálně z Iráku do Sýrie. Proto vlastně nám třeba na začátku ani moc se nikdo nehrnul do toho nám pomoci, protože tam média podala tak, že vlastně je to celé na naše chyba, my jsme si tam někde šli přes pole do Sýrie a ještě se zbraněmi a přesně tak to bylo. Ano, co se dá dělat? Tohle to chybí na světě. Myslíš, že vaše zatčení a věznění byla spíš jakási politická hra mezi Tureckem a Evropskou unií, jakási přestřelka? Protože vy jste žádný zločin nespáchali, přesto došlo k vašemu zatčení. Máš nějaké vysvětlení, proč zrovna po vás Turkové tak tvrdě vystavili? Ale víte co, já vám to řeknu takhle, ono to možná nemá žádný úplně až tak vyšší význam. Oni totiž v Turecku vystartují po každém. To je v Turecku naprosto standardní věc, tam prostě zatknou každého, tam stačí jedno udání, jedna fotka v telefonu, jeden příspěvek na Facebooku, tam je tohle naprosto systémové, nám se stalo prostě to stejné, co se v Turecku stalo tisícům, deseti tisícům dalších lidí, tam vlastně to není právní stát, tam nikoho nezajímá pravda, zákony, nějaká práva, nikoho tam hlavně nezajímají fakta, tam stačí, na vás někdo dal udání, že máte v telefonu fotku, oni se do toho telefonu ani nepodívají, aby jestli je to pravda nebo není, já zeznou do vazby jako zdůvodnění, že tady je udání. A takových lidí jsou tam desítky, stovky, tisíce. Jsou tam, podobně jsou tam zavírané maminky od dětí, které kdysi třeba před 5 lety si dali na Facebook příspěvek o JPG a ty jsou tam zavřeny za propagandu terorismu. Takže já si ani nemyslím, že by šlo o tak, samozřejmě taky šlo o politickou hru mezi Evropou a Tureckem, ale vlastně to, co se nám stalo, je vlastně něco, co je v Turecku naprosto běžné a co se může stát komukoliv, ne tedy jenom nám. Jak se k vám chovali? My jsme si tady řekli, jak probíhalo to vaše zatčení, ano. Co vám sdělili, že to v podstatě byla jenom formalita, která se potom ukázala jako, řekněme, systémovější, hlubší záležitost, ano. Ale jak se k vám chovali ti samotní vojáci, jako k teroristům, anebo si měla dojem, že s vámi někteří i soucítili, byli přátelští, že jim bylo tak nějak jasné, že jste asi nic nespáchali? Ono je to právě velmi různorodé. Byli tam i takoví. Někteří byli teda od pohledu velcí nacionalisté, kteří naprosto nenávidí kohokoliv kurdského a i kohokoliv evropského, nebo kohokoliv, kdo vlastně má nějaké sympatie ke Kurdům nebo k JPG, ty se tedy chovali hodně, hodně hrubě a hodně agresivně, ale byli tam na druhou stranu i takový, protože ono i v tom Turecku je to hrozně těžké, tam nikdy na první pohled nevíte, co ten člověk si myslí, tam se každý musí strašně přetvařovat, protože pokud by se nepřetvařoval, tak si tam půjde sednout k vám vlastně, tam pak jsem poznala, že spousta lidí, co vystupuje, jakoby co se k nám chovalo tvrdě, tak ve skutečnosti s námi soucítí, ale oni prostě se takhle chovat musí. Je to jejich práce, kdyby se tak nechovali, že půjdou si tam sednout s námi. Vlastně postupem času jsem poznala, že jsou tam i lidé, kteří teda a je tam hodně takových lidí, kteří si o tureckém státu a o turecké teda politické scéně myslí svoje a vlastně ve skryté duše jim bylo sympatické, že my nějak jsme tedy se věnovali aktivitám proti tomu tureckému nedemokratickému zřízení.
Ale vlastně ty lidi se vám odkryjí až po hodně dlouhé době. Na začátku to nevidíte, ale když jsem tam byla delší dobu, tak jsem pochopila, že to je opravdu země, která křičí mlčením a lidé, kteří mlčí v hovoru, jak si je v té Krylově písničce. To si za chvilku. A v rámci toho Turecka tam nastal i takový okamžik, nevím, jestli to bylo přímo v rámci toho zatčení a vašem odvozu do Šernaku, ale byla tam Bojanda, která ti si plakala, tak ti dala vlasy právě z toho obličeje, která ti tam měla, protože jsi měla pouta, nemohla si to udělat. No, ono to nebylo, protože jsem plakala, ale to bylo, protože jsem měla ruce svázané za zády a musela jsem se koukat dolů. Tam se nesmíte koukat rovně, musíte koukat dolů. A tak já jsem neměla gumičku, takže mi ty vlasy padly do obličeje a strašně mě to lechtalo a svíjil mi celý obličeje, strašně jsem tam ošívala. A tak ano, tady ta teda z protiteroristického komanda vzala svoji gumičku a ty vlasy mi takhle spoutala do honu, aby mi to nepřekáželo. A v tu chvíli to vlastně jsem si řekla, že to je dobré, to asi teda nás nechtí zastřelit někde za vesnicí, jak jsme taky měli trochu obavy, že kdyby nás chtěli někde zabít, tak se mnou asi nebude tady učesávat. To byl takový symbol, jak si, nebo znak nesympatizace k vám, jako takový. Jo, občas tam něco takového bylo, no. Jak to pokračovalo dál? Nejenom ta oficiální cesta, to znamená obvinění, vazba, ale jak se k vám chovali samotní dozorci ještě v Šernaku? Jako k cizincům vstřícně zdvořile nebo arrogantně, ignorantsky? A nebo to bylo tak půl na půl stejně jako ti vojáci? No víte co, oni dozorci a obzvláště v Šernaku se ke mně, a obzvláště ke mně tedy chovali velmi, velmi dobře. To já nebudu mluvit obecně, abych ještě neudělal někomu problém, ale tam opravdu hned na začátku za mnou jedna kurdská dozorkyně přišla, tam mě objala, říkala: dívej, my jsme taky Kurdové, ty jsi bránila náš národ a my dokonce život taky za to budeme milovat. My se tady, já a moji kolegové, my když vidíme tebe, my se stydíme, že my děláme tady tu práci. Ale ona vlastně se mě snažila vysvětlit nebo v sebe obhájit vlastně, proč ona pracuje v tureckém vězení jako dozorkyně. Obzvláště v tom Šernaku byli teda, alespoň pro mě, můj kamarád měl zase jinou zkušenost, ale ke mně se tady chovali s velkým respektem a opravdu až přátelsky. Já jsem řekla, že bych měla chuť na kávu, druhý den se objevila jedna dozorkyně, co přinesla ze svého domova kávovar. Já jsem řekla, že bych si ráda pustila nějaký zahraniční film, jsem se zeptala. Druhý den ráno bylo 7 hodin, já jsem ještě tak jakože spala, když se otevřely dveře a ta dozorkyně mě volá, povídá: Markéto, pojď sem. Já říkám: co je, co se stalo? A ta dozorkyně povídá: no co se stalo, může to být Šrek? Já povídám: co, jaký Šrek? Ona říká: no to jsi chtěla ty filmy přece, tady jsem mi to stáhla na flešku, ale je to akorát teda nějaký Šrek a ještě nějaký další pohádky takový... Už si to přesně nepamatuju. Jasně. Ale jestli teda můžu dál, dobře. To jsou dozorci v Šernaku byli příjemní, ale to neznamená, že to bylo celé příjemné. Oni velmi nepříjemní byli totiž vyšetřovatelé. Ty policejní vyšetřovatelé se teda chovali velmi, oni se snažili zjistit ode mě informace, snažili se zjistit informace o lidech, jež jsou na fotografii, které jsem měla v tom telefonu, a snažili se to tady jakoby zjistit velmi tvrdě. Oni když prostě tam v tom Turecku, když si myslí, že vy něco opravdu víte, tak se to z vás snaží dostat všemi možnými způsoby. Ještě jsem měla dostala štěstí, že tím, že jsem Evropan, tak oni asi mi nemohli nějak viditelně ublížit, protože by to museli vysvětlovat. Nicméně jsou tam lidi, kteří prostě se v těch výsledků vrátí bez nechtů, bez prstů, bez zubů. Jako, a na tebe tady křičeli. To bylo nejtvrdší, no. No mě vyhrožovali a teď oni, to je metoda cukru a biče, oni to zkouší nejdřív po dobrém, povídají: a Markéto, když vy nám tady řeknete, koho pak máme na téhle fotce, kde pak bojoval váš kolega, a ještě tohle nám řeknete, a kde pak tady ta fotka, to je odkud, tak my tě pustíme, to my tě zítra, jenom nám to tady takhle, nám teda pomůžeš a my tě zítra pustíme domů. Pak vidí, že jim to nevěříte, protože samozřejmě, jako já trošku tuším, jak to funguje v takové vedle totalitní, je to všude stejné právě, tak samozřejmě jsem jim na tohle neskočila, tak oni to potom zkouší po zlém naopak. A Markéto, a ty když nám tohle neřekneš, tak tady budeš zavřená 30 let a klidně, no 50 let. Pak to zkouší, tak pak řeknu, když nám teda tohle, když nám nepomůžeš s tím, co mi potřebujeme pomoct, taky to může i hodně bolet. Chodili tam vole mě s paralyzérem, mě vlastně s hrncem s vařící vodou, nevím s čím. Ale já zase věděla, jednak jsem pořád věřila tomu, že tím, že když jsem Evropanka, že mi nemůžou prostě ani nic až tak hrozné udělat, protože ani oni tam vlastně normálně v tom Turecku žádná pravidla a lidská práva neplatí, ale přece jenom u Evropana by to nějak vysvětlovat museli, že jo.
A jednak já jsem se naučila už předtím vlastně dřív, že v takových situacích je strašně důležité nedat najevo strach. Jakkoliv se můžete bát, já jsem se samozřejmě taky bála, prostě tam nevíte, co s váma udělají, ale nesmíte to dát najevo. Ano. Když ten strach nedáte najevo. Předtím dozorci, jak si říkala, že ti nesmí vidět zdeptanou. Ano, no. Oni když vidí, že to na vás nefunguje a že se jich nebojíte, opravdu je přesvědčíte, že na vás prostě tyhle výhrušky nefungují, tak se začnou chovat jinak, tak toho nechají. A naopak pro mě tam byl strašně takový významný moment. Oni se tady při mnoha výsleších se ze mě snažili dostat hodně informací o turecké PPKK, o JPG, o lidech z fotek, o mém kolegovi, prostě o všem. A chovali se tady jakoby hodně tvrdě, prostě hrubě opravdu. Nicméně oni když viděli, že já jim opravdu teda nic neřeknu a pochopili, že se můžou snažit jak chtějí, prostě já jim nic neřeknu a já jsem jim to i řekla, ať mi už dají pokoj, že mě uráží, pokud si myslí, že my Evropani jsme nějací udavači a že já jim tady nějaká jména řeknu. Řekla jsem, už to nechte být, prostě ode mě se nic nedozvíte, dělejte si, co chcete. A oni jsme komunikovali v angličtině předtím. V angličtině jsme tehdy komunikovali, ano, no. Tehdy jsem ještě, teď už bych to mohla vyjádřit kurecky i turecky, tehdy ještě ne. Ale nicméně chtěla jsem říct to, že oni když teda pochopili, že na mě ty jejich metody neplatí a že já opravdu nikoho nenapráším, oni pak hodně obrátili a naopak se ke mně začali chovat jednak s respektem a jednak se mnou vlastně začali sdílet svoje mnohdy velmi negativní názory na ten turecký politický systém. Tam vlastně se každý bojí mluvit. A to jestli taky nebyla taková politická hra, že ti nachytali na tom, že taky nesympatuješ s Erdoganovým režimem. Já nevím, tam vlastně tam člověk nikdy neví. Já jsem samozřejmě vždycky dávala pozor, ale nakonec pak, když se na to koukám zpětně, tak si myslím, že asi ani ne, tam je opravdu pak mnoho vyšetřovatelů, mnoho dozorců, když věděli, že teda já nejsem ten člověk, co by něco někam hlásil nebo jako naprášil, tak se mi svěřili s takovými věcmi, za které by mohli jít oni také teda na druhou stranu dveří, ale... Jaké tady byly podmínky v Širnaku, ještě tady před písničkou, myslím, strava, sociální zařízení, bylo to pro tebe velké překvapení třeba tam? No, jako překvapení to pro mě bylo, protože jsem to čekala mnohem horší. Já jsem si zase myslela, že turecké vězení, že to je něco, že to bude vlastně nějaká podzemní kopka v zemi bez oken s hliněnou podlahou, ale ne, já jsem tam, ta místnost, vlastně byla to úplně normální místnost, kde tehdy dokonce v tom Širnaku byla lednička, televize, koupelna, byl tam výběh na takový malý dvůr. Vlastně vůbec to v první chvíli, já jsem byla v úplné euforii, že já jsem čekala, že půjdu do nějaké kopky pod zem, kde prostě nebudou okna, kde nebude možnost jít ven. A když jsem viděla tohle, tak mě se úplně ulevilo, říkám si, tak to není problém, tady klidně měsíc, dva měsíce vydržím, dá se jít běhat na dvůr, můžete se projít na dvůr, tak není problém. No. Na první pohled, jakoby ještě, jestli můžu říct poslední větu, problém těch tureckých vězení není vlastně, není až tak vlastně v těch podmínkách, ale v tom, že jsou v nich lidé zavíráni za nic. Že vlastně jsou tam lidé zavřeni neoprávněně. Aha. Podmínky jsou možná lepší než v evropských věznicích, bych si myslela, ale problém je ten, že tam už jsou lidi zavřeni prostě za to, že mají jiný názor než prezident Erdogan. Takže místnost pro spaní, dole kuchyňka, koupelna, ano. Lednička, televize. Měli jste tam dvůr, kam si chodila běhat. Tam si mohla běhat, ten dvůr nebyl zase tak až veliký, ale že? No, příliš veliký nebyl, přirovnala bych to třeba jako je takový běžný byt, takový normální byt 2+1. Člověk musí běhat dokola a na začátku mi to teda přišlo neskutečné. Říkala jsem si to takhle, po půl hodině jsem toho měl dost. Říkala jsem si, to teda nevím, jak to tady budu na tomhle běhat každý den, protože já potřebuji, já jsem zvyklá, já dělám mnoho let sport, pro mě nejdůležitější je tam možnost pohybu. Nicméně on si člověk na všechno zvykne. Po týdnu vlastně už jsem potom běhala hodinu, ještě jsem se potom 2 hodiny prošla a vůbec mi to vlastně nevadilo. Já přitom krásně zrelaxuju při tom pohybu. A... Ty jsi první 2 měsíce běhala každý den. Co se pak stalo s nohou, že se běhání musela omezit? To se mi pak stalo až ve vanu. Se mi stalo několik z nohou. Všednáku se mi z nohou nic nestalo. Všednáku mě naopak to bylo také docela zvláštní. Mě posledních několik let, protože jsem ten sport dělala hodně dlouho, vlastně už odmala asi od 12 let, tak několik let před zatčením, třeba poslední 2-3 roky před zatčením, mě bolelo všechno. Mě bolely chodidla, o kostice, kolena, úplně všechno.
ale v tom vězení to nějakým způsobem zmizelo. Mě to v tom vězení nějakým způsobem bolet přestalo, takže naopak tam jsem na tom byla z tohohle pohledu lépe než předtím. Markéta Všelichová nás provází naším dnešním vysíláním na svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. Dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dál. Příjemný večer. Máme po písničce, vítáme vás tu opět zpátky, posloucháte svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou je tu Markéta Všelichová. Jak jsi se, Marky, ve vězení naučila turecky? Protože třeba ten seznam položek, co ti dali dozorci, co jsi si měla objednat v tom bufetu, k tomu jsem chtěl taky dostat, taková zajímavá kapitolka, aby ti to donesli. Na začátku jsem turecky neuměla vůbec, s těmi dozorci jsem komunikovala, jak se dalo vlastně v tom anglicky, ale oni zase tak úplně anglicky taky všichni neuměli, takže anglicky rukama, nohama nějak jsme se prostě vždycky domluvili. Bylo teda štěstí, že ti dozorci v Černaku byli z většiny velmi nápomocní, pomohli mi teda napsat a vyřídit formality, které byly potřeba vyřídit, protože jsem tam byla vlastně sama. Později ve vanu mi z řečí a s turečtinou a s kurčtinou hlavně tedy pomáhali moji spoluvězenkyně. Vlastně se ptáš, jak jsem se naučila turecky nebo kurdsky. Opravdu úplně stejně, jako se malé dítě naučí mluvit. Vy vlastně ten jazyk pochytíte, jak říkám, úplně stejně, jako když malé dítě pochytí řeč, vy vidíte, co ty lidi říkají a zároveň, co dělají, takže pochopíte. On řekne třeba, já jdu teď uvařit vodu na kafe a vypiju si kafe. A vy vidíte, co on dělá a teď vlastně víte, pochopíte význam těch slov a postupně vlastně, a není ani potřeba zase tolik času. Já kurdsky jsem vlastně uměla se vyjádřit a rozuměla jsem docela obstojně už třeba po 5 měsících. Po půl roce už jsem byla schopná v té kurdštině normálně komunikovat. Tam bylo vlastně štěstí, nebo pro mě bylo štěstí, že v tom vanu byla jedna holčina, která byla taková, to byla kurdka, ona byla velmi empatická. Ona, i když my vlastně jsme si jakoby řečí nerozuměli, nebo já jsem uměla jenom pár kurdských slovíček, ona vždycky tomu, co já se snažím říct, rozuměla mi vlastně mnohem lépe, než mi byli schopni rozumět ty ostatní a zároveň byla schopná mi vysvětlit, co bylo potřeba tak, abych já rozuměla jí. Použila vlastně těch pár slovíček, které věděla, že já znám, vysvětlila mi ty věci tak, abych teda já pochopila, o čem je řeč. Zároveň ona měla prostě tu schopnost, že rozuměla mě a vlastně díky ní jsem se postupně učila ten jazyk. Ona mě vždycky, vlastně se mi snažila ten jazyk nějak vštípit, vlastně vysvětlovala mi, jak se vlastně turecky nebo kurdsky co řekne. Díky ní jsem se naučila mluvit docela rychle, protože tato jedna kurdská holka mi tam teda hodně pomohla s tím jazykem. Ty jsi hrála takovou hru, kde jsi ukázala na něco v tom seznamu, čemu jsi nerozuměla, oni to donesli a pak to je to wow, což jsem si to prostě objednala v tom bufetu. Že? Ano, to bylo v Černaku. Byla jsi hodně překvapená, třeba občas ti donesli. No, občas jsem byla, třeba jsem si objednala, tam bylo sandál a já jsem si myslela, že to jsou nějaké sandály, nějaké boty plastové, co jsem si říkala, no to by se mi zrovna hodilo do sprchy, jenomže ono sandál znamená turecký židle, takže jsem si vlastně objednala židli, přišla mi židle. Tak to bylo takové legrační občas. No jo, někdy jsem byla překvapená, co všechno se dá v tom vězení. Tak takhle se dala koupit turecká slovíčka. Ano, takhle jsem se postupně naučila turecká slovíčka, protože tam jsem nevěděla vůbec nic turecky, žádný turecký slovník jsem neměla. Teď jsem měla později. Matematická skripta. Ano, matematická skripta. Jsem měla později, na začátku jsem neměla nic. Když jsi začala, Marky, uvědomovat, že to, co se stalo, hned tak rychle neodezní, neskončí, protože ty si tvé naděje upínala k těm soudům, ke kterým se za chvíli dostaneme, ale byla si tehdy ještě stále v přesvědčení, že ta noční můra skončí maximálně za několik týdnů. Mm-hmm. Ano, je vlastně v podstatě až do toho odsouzení a vlastně i po tom odsouzení. Já jsem možná rok a půl pořád čekala na to, že se to musí nějak vyřešit a vlastně podporovala v tom i moje okolí. Mě dostala překvapilo, že vy jste na začátku říkal, že tady nějaký bývalý český konzul v Turecku, nevím přesně, jak si to řekl, se hned na začátku vyjádřil, že podle něj to bude na několik let. Mně nic takového nikdo neřekl. Mně ze všech stran, ať od těch dozorců, ať od vyšetřovatelů, ať ze strany jakoby rodiny nebo přátel, kteří byli v kontaktu s politiky, všichni říkali, že je to prostě na měsíc, dva, že v řádu měsíců to musí být vyřešeno, nejpozději
tím soudem se to musí vyřešit. Vlastně mě nikdo takového nic neřekl. Tam vlastně všichni se tvářili, jako že zase tak o moc nejde, že vlastně zlá ta situace bude v nějakém krátkém horizontu vyřešena. A zpětně si říkám, oni sice ty naděje na začátku, ano, byly falešné, ale já jsem tam pochopila, že ona taková falešná naděje je nikdy možná lepší než žádná, protože možná, kdyby mi hned na začátku někdo řekl, že tam zůstanu uvězněná 6 let, tak nevím, jestli bych se s tím dokázala úplně na začátku srovnat, ale vlastně, když pochopíte potom, vy třeba rok a půl pořád věříte tomu, že se to nějak vyřeší, a když pochopíte, že vlastně se to asi nevyřeší, a že tam budete až do té doby, dokud vám neskončí trest, tak už zase jste tam aklimatizovaný a už si vlastně člověk zvykne, už to dokáže nějak tu myšlenku přijmout. Taková očkovací dávka trochu. Ano, no, přesně v podstatě ano, a bylo to, myslím, že to bylo asi dobře, že nakonec, že to probíhalo takhle, že jsem hned na začátku nerozuměla tomu, jak vážná ta situace je, a nebo spíš jak dlouho to může trvat. Jaký to na tebe mělo dopad v té psychické rovině? Přece jenom člověk si potřebuje občas někam zalézt, být sám, odpočinout si od ostatních. Tam to dost dobře asi nešlo, že? Ano, pro mě samozřejmě bylo docela těžké to, obzvláště v tom vanu, kde jsme byli, to byla vlastně jenom jeden společný prostor, potom v Izmiru to bylo jinak, k tomu se ještě dostanu, ale ve vanu vlastně, to je společný prostor, bylo nás tam vždycky zhruba 15, všichni jsme vlastně spali v jednom prostoru, to bylo nahoře v horním patře, dole byla vlastně taková společná jakoby místnost s televizí, s kuchyňkou. Pro mě samozřejmě, já i vlastně v běžném životě jsem vždycky byla spíše introvertnější a já potřebuji pro sebe vlastně ten svůj klid a čas sama pro sebe, takže samozřejmě být na malém prostoru s 15 lidmi, kdy nemáte žádnou možnost být ani 5 minut sami, pro mě sice bylo docela náročné, ale zase musím říct, že oni opravdu ti Kurdové a vlastně všichni ty moji spoluvězni, oni byli vždycky velmi tedy empatičtí a vždycky tam se snažili respektovat nejen mě, ale vlastně i sebe vzájemně. Tam se všichni snaží, aby to, a ono tam ani nemáte jinou možnost, tam pokud se z toho nemáte zbláznit, tak ty lidi spolu musí vycházet a musí se naučit vlastně vzájemně respektovat potřeby ostatních, protože tam, kdyby byl někdo, tam když na tom jeden bude psychicky zle a nebude to psychicky zvládat, tak vlastně to bude těžké pro všechny. Tam není na celý pokud. Ano, přesně tak, takže tam vlastně jsou ty lidi velmi teda, velmi se vzájemně respektují a jsou velmi jakoby citliví a empatičtí k potřebám ostatních, takže oni prostě věděli, že třeba já si teď chci na hodinku sednout, potřebuji si trochu vyčistit hlavu, o něčem se chci přemýšlet, a věděli, že mě nemají otravovat, že mi nemají říkat, a Marky, pojď pít čaj, Marky, jasně, pojď následovat televizi. Opravdu byli teda velmi, velmi empatiští a díky tomu se to dalo tam všechno zvládnout. No. Třeba i v tom Erbilu, že jste byli trošku šokovaní, protože tam jsou běžně zvyklí, že když jsou kolem 4 nějaký nebo 5 příbuzných, tak jsou skoro osamocení. Ano, no. A ty si právě taky chtěla mít nějaké ty okamžiky pro sebe, takže tam to taky asi je zarazilo celkem asi, že? Ale zase tak možná zarazilo, ale jakoby vždycky mi oni vyšli vstříc a vždycky mě respektovali. Tam samozřejmě, ano, oni tam jsou zvyklí všech pořád být pohromadě, všechno dělat pohromadě. Tam oni většinou se nejdou sami na hodinu projít nebo proběhnout, aby si vyčistili hlavu. Ale to, že já mám takovéhle potřeby, tam brali vždycky naprosto normálně. Nikdy vlastně nebyl žádný problém nebo nějaká negativní odezva, nebo se, nikdy se mi vlastně nevnucovali. Oni jsou si se mnohem společnější jakoby než třeba já, nebo než my v naší kultuře, ale na druhou stranu se nikdy nevnucovali, nikdy mi vlastně tu společnost nenutili. Jsou velmi, jak by ty lidé se tam velmi respektují odlišnosti od ostatních, což je důležité. Ty jsi ve tvém prvním dopise ze Šírnaku z 15. ledna 2017 zdůrazňovala, že odsuzujete všechny teroristické útoky v Turecku, ať páchané Islámským státem, čili Daešem, nebo PKK, čili kurdskou stranou pracujících. Zmíníme třeba bombardování Musaibin a tak dále, ale to je právě třeba ta věc. Víte, můžu to poopravit, já jsem chtěla říct spíše to, že odsuzují jakékoliv zabíjení nevinných lidí. Jestli to udělá Turecko, Islámský stát, nebo i PKK, které třeba z mého pohledu samozřejmě bojuje jakoby za správnou věc, ale i prostě jakékoliv zabíjení nevinných lidí je špatně a ať to udělá kdokoliv, tak se to podle mě musí odsoudit. A já jsem to chtěla odsoudit vlastně tímhle vyjádřením. A to je právě ta věc, na kterou bych se tě chtěl zeptat. Nemohou si Kurdové za tu vzniklou situaci, jejich pronásledování Turecku a tak dále, tak trochu sami, protože Erdogan, když tehdy ještě nastoupil do úřadu, a to málo kdo z posluchačů třeba
pohlaví, tak se snažil o zlepšení vztahu mezi Kurdy a Turky. Zřídil jim jejich vlastní školy s kurdským vyučovacím jazykem, vysílání v kurdštině a tak dál. Než mu do toho hodila vidle americká CIA, je takzvaným případem Uludere. Ano. Tehdy šlo o to, že Spojené státy navedly turecké letectvo na kurdské pašeráky, kteří pašovali přes hranice s Irákem, a Spojené státy Turkům řekli, že jsou to teroristé. No a ti je potom bombami roztrhali na kusy. 34 kurdských vesničanů, kteří si po desetiletí přivydělávali tím, že pašovali z Iráku do Turecka, zahynulo a tím v podstatě skončilo zlepšování vztahu mezi Kurdy a Turky. Nejsou Kurdové v mnohých věcech nástrojem Spojených států k tomu, že když Američané potřebují v Turecku neklid, nějaké nepokoje, tak k tomu použijí právě bohužel ty Kurdy, kteří jsou tak nějak jako naivní a nechají se vyhecovat. Ano, já mám bohužel úplně stejný pocit. To je možná něco podobného jako s tím pučem 15. července 2016. Ano, to je také dobrá tedy komedie, jestli mu kdo za ten puč, tam každý den je ve zprávách přehled toho, kolik lidí bylo zatčeno za sympatie nebo za podíl na tom převratu. Přitom převrat prostě všichni vědí, to převrat byl akce několika tureckých generálů, možná to se nepodílilo více než 20 lidí, ale do dneška jsou na to každý den v každém městě je prostě operace, oni to řekli protiteroristická operace proti příznivcům Fethullahčího, na kterého teda oni jakoby zvedli ten převrat. A z 10 000 lidí jsou tam ve vězeních kvůli převratu a každý den přibývají desítky a stovky nových vlastně. Já nevím, jak to s ním převratem bylo, jako netroufla bych si říct, že Erdogan si ten převrat zařídil sám, když taky člověk neví, ale každopádně z toho převratu teda vytěžil maximum a dodnes vlastně svoji politickou podporu vlastně, nebo svoji propagandu vlastně opírá o ten převrat. My vlastně jsme kolikrát říkali, kdyby ten Erdogan neměl PKK a neměl tady ten převrat, tak už tam dávno není, protože to je, on má jenom tyhle dvě témata. To vlastně každý ten diktátor potřebuje nepřítele, aby mohl na někoho ukázat a mohl těm lidem říct, že on proti tomu nepříteli vlastně ty lidi chrání a že proti tomu nepříteli se musí sjednotit. Prostě kdyby diktátor, když nebude... A je to pro vaše dobro, je to pro ano, přesně bezpeč. Tak. Když nebude diktátor mít nepřítele, tak už tak nebude dlouho ta diktatura fungovat. No. Ale ať tak či tak, tak ozbrojená cesta, ozbrojený odpor, i když vedený touhou po svobodě, není dobrá cesta, protože on vyvolá opět stejnou ozbrojenou protireakci a ta zase zpětnou ozbrojenou odvetu a ve finále nikdo vlastně ani pořádně neví, kdo to celé začal. Ano. Je to rozmazané v srdcích smutku, tragický příběh. No, víte co, vlastně ta situace v tom Turecku je naprosto patová, protože ona na jednu stranu, já jsem teda tam, jak jsem poznala, jak ten turecký systém funguje, jaká vlastně tam diktatura té vládní strany je, tam mírové řešení neexistuje. Tam prostě to se nedá po dobrém vyřešit, protože z té turecké strany není žádná vůle, opravdu jako možnost o nějaké politické řešení tam momentálně není. Nicméně ta vojenská cesta také není řešení. Samozřejmě to, o co se snaží kurdská strana pracujících, samozřejmě jednak, jak jsem říkala, já odsuzuji jakékoliv zabíjení nevinných lidí. Pokud někde odpálíte bombu a zabijete nevinné civilisty, tak je to jednak špatně z morálního hlediska, ale co je vlastně i mnohem jakoby důležitější pro celou tu věc, ono je to neefektivní. Ona, ta kurdská strana pracující, si v podstatě počíná, jakoby bojuje boj, který ona nemůže nikdy vyhrát. Tam jde o to, že vlastně Kurdové přesně tak, oni zabijí jednoho tureckého vojáka, nebo dva, když jsou teda velmi šikovní, ale pak přiletí turecké letadlo a zabije 50 Kurdů. A takhle je to tam celých 30 let. Oni prostě tímhle způsobem nemají možnost tu válku vyhrát. Oni prostě jenom mají další a další ztráty a jenom vlastně tím ještě utvrzují vlastně tu tureckou nenávist proti Kurdům. Jakoby vlastně to, čeho se Kurdové snaží v Turecku dosáhnout, ty jejich požadavky jsou zcela oprávněné a pochopitelné, ale bohužel ten boj celý je jen neefektivní a tímhle způsobem oni ten konflikt nemůžou vyhrát. No. Nicméně na začátku, já když jsem psala tyhle dopisy, já jsem pořád věřila v nějaké mírové řešení. Já jsem věřila v to, že je potřeba, aby jedna z těch stran ten boj ukončila, protože tam jde teď o to je něco jako konflikt Izraele s Palestinou, když v podstatě ani si nikdo nepamatuje, kdo tu válku začal.
začal, aby ale obě ty strany mají tisíc a jeden důvod, proč bojovat s tou druhou. Kurdové řeknou, no a Erdogan zavírá politiky z HDP, Erdogan zavírá tady naše kurdské lidi do vězení, Erdogan zabíjí civilisty v kurdských městech, Erdogan udělal tohle. Ale Erdogan zase řekne, no ale my s nimi taky musíme bojovat, protože oni dali bombu tamhle, oni zabili naše vojáky tamhle, oni zabili našeho policajta tamhle. Prostě každá ta strana má tisíc důvodů, proč musí v tom boji pokračovat a proč teda nemůže se s tou druhou stranou usmířit. Protože obě ty strany řeknou, my musíme bojovat, protože oni se k nám chovají takhle a takhle. A já jsem vlastně dřív tedy si myslela, že jediné řešení je to, aby jedna z těch stran prostě ten boj ukončila a že postupně by ta druhá strana ztratila vlastně také důvody bojovat a takhle by oni se mohli usmířit. Nicméně jsem pochopila, že ta turecká nenávist těch tureckých opravdu nacionalistů a příznivců Erdogana vůči těm Kurdům je taková, že oni nikdy neumožní, aby Kurdové měli svoji nějakou autonomii a aby mohli jako Kurdové vlastně fungovat třeba nezávisle na Turecku. Ta situace nemá řešení. Prostě momentálně se to nedá, ten problém kurdský se nedá vyřešit ani vojensky, ani politicky. Tam je nutné počkat na nějakou příležitost, kdy v Turecku proběhne nějaká velká změna, jako třeba byla v Sýrii. Vlastně tam Kurdové, tam byla podobná situace jako v Turecku. Tam také Kurdové neměli žádná práva, byli vlastně utlačováni diktátorem Asadem. Nicméně v roce 2011 vypukla válka, vypuklo v Sýrii povstání a Kurdové téhle situace vlastně úžasně využili ve svůj prospěch, dokázali porazit nejdříve Asada, potom ty islamistické skupiny, díky čemu získali podporu, sympatie vlastně celého světa a dokázali na tom severu Sýrie vytvořit to nezávislé území Rožava. Před rokem 2011, než vypukla v Sýrii válka, by také Kurdové nebyli schopni vlastně proti Asadovi bojovat. Prostě bylo nutné, aby se něco stalo, vlastně bylo nutné počkat na tu příležitost a myslím, že v Turecku je možné něco pro Kurdy změnit, až se v Turecku budou odehrávat nějaké významné změny a v rámci těch změn nebo těch nějakých velkých událostí by měli Kurdové využít svoji příležitost a nějak se pokusit. Tam je možná i ten problém, že v té oblasti, která by byla zvažovaná v rámci tureckého Kurdistanu, ano, tak tam je to obyvatelstvo smíchané, to znamená, že Turci zase by se stali cizinci ve vlastní zemi. To znamená, že tam nejde zvažovat, jak si rozdělit to, něco jako u nás se odehrál odsun sudeckých Němců po druhé světové válce na základě Jalty, na základě smlouvy mezinárodních vítězů v rámci druhé světové války, tak tam něco podobného není možné udělat právě, protože tam to obyvatelstvo je smíchané. Ale víte co, ale ono obyvatelstvo je smíchané všude na světě, to i vlastně té Rožavy, to se bude jako kurdské území, ale tam také žijí Arabové, žijí tam Arméni, žijí tam Turkmenové, také to nejsou jenom Kurdové. Ono také Rožava vlastně se oficiálně neříká, že je to kurdský stát nebo kurdská oblast, ne, to je Rožava, kde mají stejná práva Kurdové, Arabové, Turkmeni, vlastně všechny ty náboženské a etnické menšiny. Samozřejmě pokud by se měla někdy ta turecká nebo ta kurdská území v Turecku osamostatnit, bylo mi nutné to koncipovat takhle, ne jako kurdský stát, jako kurdskou autonomní oblast, ale jako autonomní oblast, kde teda mají většinu Kurdové, ale žijí tam i další národnostní menšiny nebo další národnostní skupiny a všichni by měli tedy stejná práva a pro všechny by platila rovnoprávnost. Určitě by nebylo správné, případně pokud by vznikla nějaké autonomní území, to území prezentovat jako kurdský stát, protože ano, žádný stát není čistě kurdský nebo čistě turecký, vždycky tam budete mít ty menšiny. Nicméně, co je podstatné, to si můžete vidět z výsledků voleb na všech těch jakoby kurdských území, převážně kurdských, teda na tom jihovýchodě Turecka, tam z 80% vyhrává volby pro kurdská HDP. Prostě 80% lidí to tam takhle chce. Chtělo by mít tu nezávislost, chtělo by se osamostatnit od Turecka, proto tam vyhrává volby HDP. Uh-huh. Nedá se říct, že by to bylo jakoby nějaká, jak Erdogan se to snaží schodit tak, že vlastně tyhle myšlenky vlastně té kurdské autonomie podporuje jenom menšina obyvatelstva. To není pravda, to je nesmysl. Kdyby vlastně většina obyvatelstva byla proti PKK a proti nějakým tím teda autonomním snahám, tak by tam nevyhrávala z 80% volby HDP. Kurdská. Ale abychom se od té politiky, geopolitiky, přestunuli zpátky k tomu tvému případu. Ano. Z toho prvního dopisu ze Šernaku, ještě před koncem dnešního prvního dílu,
byl cítit mírný optimismus. Ano. Bylo to proto, že si chtěla uklidnit tvé sympatizanci tady u nás doma v České republice, anebo ty podmínky tam byly skutečně tak překvapivě dobré, že tě to naplňovalo určitou nadějí i ve vztahu k tvému nadcházejícímu procesu, ke kterému se dostaneme už potom v následujícím díle našem? Ne, já pořád až do té doby, než skončili soudy, než jsme byli odsouzeni, tak já jsem byla po celou dobu velmi optimistická a celou dobu jsem to viděla z nadějí, že celá ta věc se vlastně nějak pro nás podobně vyřeší a skončí to dobře. Takže ty si... Opravdu jsem tomu věřila. Na jasně, takže jsi neměla problém myslet optimisticky. Nebo ty dny, kdy jsi třeba měla nějaké deprese třeba, vzpomínala si na známá místa tvoje, jak jsi chodila pěšky do školy v Hradčanské, řídila tvoje červené auto, tvůj pes Arim. Ano, ale ne vlastně ve smyslu, že by mi to až tak... Jasně. To samozřejmě také to člověku chybí, ale já jsem se snažila nepřemýšlet vlastně o tom, co je venku a co mi zvenku chybí a co teď nemůžu a co bych naopak venku mohla. Já jsem si prostě řekla, že musím vyjít z těch podmínek, jaké jsou teď, že nemá cenu se trápit tím, co by člověk mohl nebo nemohl venku. Člověk by se měl snažit co nejlépe teď využít ten, tu situaci, která tam je. Prostě musíte dělat v té dané situaci. Musíte dělat to nejlepší, co v dané situaci dělat můžete. Nemá opravdu, říkala jsem si, nemá cenu přemýšlet nad tím, co bych mohla venku. Teď jsem tady, tak musím přemýšlet o tom, co bych mohla dělat tady. Snažila jsem se vlastně myslet takto, že vlastně vy vždycky máte, ať už jste venku nebo kdekoliv, vy vždycky máte nějaké limity. Nikdy nemůžete dělat naprosto všechno, co chcete. Venku v normálním životě vás limituje společnost, limitují vás jakoby nějaké, jak se to řekne, normy chování. Ano, mantinely. Různé, ano, přesně tak, všude jsou mantinely. Vždycky se musíte něčemu přizpůsobit a jednat v nějakých mantinelech a tam je to vlastně stejné. Jenom tím mantinelem je teda ta betonová zeď a ta jedna místnost. Tak já jsem si prostě řekla, teď nebudu řešit, co já bych mohla dělat venku, teď se budu snažit co nejlépe využít ten prostor tady a budu dělat to nejlepší, co se dá dělat tady. Ty jsi tam právě popisovala tu situaci, kdy jsi krmila ptáky, občas ano, nějaký ano, ano. Pták vletěli do tvého pokoje a potom se nemohl dostat ven. Nemohl se dostat ven, no. Ty jsi viděla vlastně, že on svobodně může letat ven, zatímco ty jsi zavřená uvnitř, tak ty depresivní chvíle nepřevažovaly nad tím optimismem. Ne, nepřevažovaly, ano, občas jsem koukala na ty ptáčky a říkala jsem si, mně to spíš přišlo, to bylo pozitivní spíš, než depresivní. Vlastně viděla jsem toho ptáčka a byla jsem ráda za to, že ten ptáček může vylétnout ven a vidět vlastně ta místa venku a tu svobodu, kterou já jsem momentálně neměla. Markéta Všelichová je naším hostem u nás na Svobodném vysílači a povídáme si o jejím věznění v Turecku. My se dalším věcem ohledně jeho soudního procesu, soudního líčení, všech věcí, které potom následovaly, budeme věnovat v následujícím díle Svobodného vysílače. Takže si nás nezapomeňte zapnout. Příště, to znamená za dva dny, ve středu, budeme pokračovat dále v našem povídání s Markétou Všelichovou. Marky, měj se hezky, zatím ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Tento pořad si můžete stáhnout nejenom na našem mateřském webu Svobodného vysílače, ale můžete zavítat i na náš YouTube kanál, kde se nás prosím nalaďte a také klikněte na pravé horní tlačítko, které vám umožní být součástí našeho kanálu, to znamená být členy našeho kanálu a odebírat naše pořady a další vysílání nezmeškat. Těšíme se s vámi příště. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.